Čus lidi, já jsem Leon 303 a jak jsem v speciálu za 1000 slíbil, tak natočíme unboxing za... natočíme unboxing do desátého ranku, teda jak se tomu říká, prostě v levelu v Brawl Stars. A pak budu otvírat ještě já. Můžeš začít Goldisku otvírat. Dobře. Tak tady první mám Big Box. Tak. 117 coinů. Upgrady, Jackie a Bull. No tak to je nic, chápeš, prostě nic. Yeah. Tak Bravo Box. Taky nic. Ale to můžeme čekat v normálních boxech. Tak Big Box, další. Nita a jednička nesvítí, takže tam nic nebude. A jestli jste se teda nekoukali na speciál za 1000, tak se určitě koukněte. Tak, další. Bude to bombovka. Nezáří. Tak nic. Zatím máme jen upgrade, ale třeba dostaneme jeden. Jo, a Goldiskovi to omylem zaplo ten megabox, takže na Goldiskovi tady nebude megabox. No a poslední box, to je blbý. Ne, tři. Tak cože? Tady bude skin, tak pojď. Ale musí tam být dobrý skin. Pojď! El Primo. El Primo, ale je to dobré. Lepší jak nic, přece. Jo, tak teďka budu já. A jo, koukněte se teďka na mě. Rozhodně to teďka ještě nevypínejte. Tam to byl Goldiskův opening a můžeme jít na můj. Našetřil jsem si taky rank 10, nebo jak to říká, ale omylem jsem dva boxy otevřel. Takže 10 gemů. Box. Se mi to nechá zavírat, jsou to tady nechání. Doufám, že na to tady něco padne. Teda, hodně to doufám. Jo, tady máme Jessie, nebo jak se jmenuje. No, nic nepadne. Tak, 4 boxy, to hodně. Ne, tam musí být čtverka v tomhle boxu, aby vám upadlo skill. Tam musí být trojka. Prosím, že tam je čtyřka. Cože? Goldiskovi ale něco padlo, já ještě taky tam něco padlo. Bože můj, tak megabox. Chvilku počkám. Jo! Bude tam skin 435, dobře, beru. Na Jessie 16. Na Dynamite. El Primo, ano, toho teďka mám rád. Tam to svítí. Dole vpravo vidíte jedničku, která svítí. No, a já tak doufám, že to bude další skin. Ježíš, Jessie zivala. Tak, lajkujte pro další opening. To bude všechno. Čau!